Já to zkusím. Jo, vlastně mám mluvit na mikrofon kvůli kameře, ano? Tak, nevím, já zvyknu mluvit hodně nahlas. Takhle, účelem semináře podle toho zadání výchozího je diskuze o směrech kritiky spotřeby v době ekonomické krize. Je kritika spotřeby pro levicové hnutí nadále něčím nepříliš důležitým nebo bezproblémovým, nebo naopak je jí třeba dál v současné situaci prohloubit, prohlubovat. Tak jsem aspoň já pochopil to zadání a hned k němu řeknu určitou výhradu. Z mého hlediska já budu mluvit o politickém, hlavně o politických aspektech této věci a domnívám se, že nejde o to, jestli Konzum kritizovat, konzumní společnost nebo ne, ne v první řadě, ale o fakt, že konzumní společnost je pro levici dnes světovou, ať ji definujeme jakkoliv, vážným problémem. Řekl bych, že je jakýmsi kostlivcem ve skříni mentální výbavy všech levicových hnutí. Pokusím se vysvětlit, proč a naznačit nebo zmínit se o některých důsledcích nebo toho momente, které z toho vyplývají. Tak, jak se vyvinula a vyvinula v druhé polovině 20. století konzumní společnost ve vyspělých západních zemích, jak byla napodobována potom takzvaným státním socialismem, nebo jak to nazveme, prostě jakoliv jinak, a jak se vyvíjí dál, tak podle mého názoru zpochybňuje některé základní tradiční přístupy a paradigmata, na kterých je postaven toho, rysy toho paradigmatu, na kterém je postavený levicový přístup. Týká se to už samotných základů. Každý, kdo jako trošku se seznámil s Marxem, tak ví, nebo je tedy znám ten výrok, ta formulace, která je v kritice Gotthardského programu o tom, až se naplno uvolní, nebo tak nějak zdroje se, tak až zdroje společnosti potečou plným proudem. Představa o tom, o budoucí hojnosti, o tom, o jakýmsi takovém plném, mohutném vývoji společnosti k nějaké plnosti. Nebo se komunistické manifestu najdete narážku, ani ne narážku, ale přímo formulaci o plném rozvoji výrobních sil. To souvisí s celkovým prostě pokrokovým zaměřením té původní koncepce, představa o nějakém, kritikové říkají, lineárním, podle Marxu to možná lineární nemusí být, ale takovéhle vývoji v materiální oblasti. Ale tak, jak se dál, jak se společnost ve vyspělých kapitalistických zemích od konce druhé světové války vyvíjela a jak se jí pokoušel napodobat státní socialismus nebo autoritativní socialismus nebo sovětský blok, tak to nabralo směr, kterému by se Marx s Engelsem divili a který by je patrně nikdy nenapadl. Je faktem, a upozorňují na to mnozí analytikové, že konzum a konzumní společnost se vlastně stala jedním z hlavních zdrojů legitimity neoliberalismu. Můžu třeba v poslední době k literatuře, ke které jsem se blízko dostal, to je kniha řeckého ekonoma Varoufakise, Globální minotaurus, kde říká, že ten systém Walmartu, to znamená ten vystupňovaný konzumerismus jako reakce na krizi neoliberalismu od začátku, dejme tomu 21. století, je jednou z několika, myslím, počítá čtyři, z hlavních opor, které pomáhají udržovat neoliberální systém. Protože vytvářejí určitou iluzi možnosti nekonečného pokračování konzumu, určitá látka. Tam je takový příklad, že si prostě ten fakt, že si můžete za poměrně velmi nízkou cenu koupit nakládané okurky v 5-kilovém balení, jo, obrovské množství, takže to má
měly ty tryty, které zavedlo Holman, mají velmi silný psychologický účinek. Také pokusy o napodobení, napodobování nebo jinou takovou umírněnou verzi konzumní společnosti, ke kterým došlo v zemích státního socialismu nebo v sovětském bloku někdy zhruba koncem 50. začátkem 60. let. V někdejším Československu to bylo zahájeno například masové výroby osobních automobilů, taky šli postupně tímto směrem. Ale nikdy nedokázali napodobit nebo dosáhnout, vytvořit konzumní společnost takové intenzity jako Západ. A to porovnávání mezi konzumní společností Západu, která byla proti její obrazově přístupné televizi, například v bývalém Československu, a toho, co prostě bylo jistým odvarem západní konzumní společnosti tady, tak to do značné míry přispělo, bylo jedním ze základních, jedním z podstatných faktorů, který přispěl k pádu předchozího režimu. Kulturní aspekty konzumu a sociální aspekty konzumu odcizení, to je, se staly už dlouho, dávno, lze citovat i Ericha Fromma, třeba se řadu dalších autorů, předmětem levicové kritiky. Nemíním tuto kritiku zpochybňovat, ale chci upozornit na něco jiného, na politické důsledky takového rozvoje konzumerismu. Totiž to, že konzumerismus se nemůže stát trvalou metodou nebo podstatnou metodou vyrovnávání rozdílů mezi společnostmi, mezi jednotlivými společenskými skupinami v globálním měřítku i v národním měřítku, protože sám tyto rozdíly vyvolává a prohlubuje. A protože také má tedy další pokračování konzumerismu své nepřekročitelné přírodně fyzické meze. Existence těch mezí je známa už jako značnou dobu, před 50 lety vyšla kniha Limity růstu, meze růstu, Limits to Growth Římského kruhu, to bylo myslím v roce 1962. A od té doby se množí důkazy, že lidstvo z globálního hlediska ve vztahu k přírodě a k čerpání různých zdrojů žije na dnu. V poslední době se dá, že například existuje americká studie, která říká, že při současné úrovni světové spotřeby a využívání vůbec přírodních zdrojů, bychom pro udržení trvalého rozvoje potřebovali asi 1,5 zeměkoule. A pokud by se měla udržet trvalé úroveň spotřeby a využívání zdrojů taková, jaká je ve Spojených státech, tak by bylo třeba těch zeměkoulí 5. To ukazuje na jednu věc, že ten rozvoj je zřejmě neudržitelný. Já si myslím, že tohleto bude, jako o tom se vyjádří podrobněji z ekonomického hlediska Ilona Čvělíková. A za druhé, že vyvolává značné nerovnosti a vyostřující se nerovnosti. V čem z toho plyne základní problém levice, se dostávám nyní k tomu jádrovému. Vzniká situace, ve které levice velmi těžko hledá nějaký univerzální postoj. Velká světová ideologie, dnes zejména v době globalizace, ale platilo to odjakživa, musí být univerzalistická, musí být schopna oslovit stejným způsobem, na stejných základech prakticky kohokoliv. Celé listo by se dneska vyřeklo. V tom je smysl toho Marxova hesla, Marxova a Engelsova, proletáři všech zemí, spojte se. Dnes
do určité míry, možná do značné míry kvůli rozvoji konzumismu, nemůže světová levice, pokud existuje, a právě proto jsou taky pochybnosti o její homogenitě, jednotě a vůbec existenci, hovořit jedním jazykem, protože z hlediska konzumu hovoří ke dvěma značně odlišným částem světa. Vyrovnávání rozdílu nebo emancipace je vždycky záležitostí zvyšování materiální úrovně těch vlastně nejvíce deprivovaných, těch nejchudších. Což znamená, že požadavek zvyšování konzumu, neříkám zrovna rozvíjení konzumní společnosti, ale to bude na tom mít mluv, je zcela legitimní ve značné části světa, v rozvojové. Je neustále jako čteme statistiky oprávněné nebo věrohodné statistiky o tom, kolik miliard lidí musí žít denně za méně než 2 dolary, jak je se velmi těžko vymýcuje a patrně nelze, než dokonce ještě neustá světová chudoba a tak dále. Pro tuto část světa prostě nějaká kritika konzumace je velice háklivá věc, protože je nutno uznat právo této velké části světa na zvyšování materiální spotřeby. Přitom současný vývoj jeho povahy vyplývá to, že na druhé straně zvyšování nebo zmenšování nerovností, právě protože konzum a vůbec akumulace a tak dále má nějaké, má určité nepřekročitelné limity, do budoucna bude patrně znamenat, a už nyní podle například amerických statistik znamená, snižování, stagnaci přinejmenší možná snižování průměrné úrovně spotřeby vyspělých společností. Také jsou na to knihy nebo studie o tom, jak je globalizace veliký vyrovnávač, komu ubírá, komu přibírá, přidává. Přičem ovšem samozřejmě to i ve vyspělých zemích západu, nebo i v zemích, dejme tomu semiperiferie, ke kterým patříme my, to znamená, to není jednolitý, jednoznačný proces, to znamená prostě také sociální diferenciaci uvnitř těch příslušných společností. Ale jít prostě do praktické politiky s heslem nutnosti vyrovnávání nerovnosti, takto jednoznačně prostě v nějakém globálním pohledu ve vyspělých kapitalistických zemích znamená odrovnat se politicky. To znamená, že tam levice má velmi obtížnou situaci, protože nemůže přiznat barvu. Nebo nemůže zcela přiznat barvu. Vždycky musí nějakým prostě brát ohled na to, že její voličstvo i ty deprivované části, nebo relativně deprivované části západních společností žijí v jistém slova smyslu na úkor, možná na dluh, na úkor toho ještě více deprivovaného jako většiny světové populace. Klasickým nebo dokladem toho, jak velmi těžko se hledá v této situaci nějaká společná základna, společný diskurs, nějaká jednotná ideologie, je osud socialistické internacionály. Dokud ještě tato věc nebyla tak vyostřená, tak socialistická internacionála víceméně existovala. Když ještě na západě žil Brandt a v Chile byl Allende a teda, to znamená někdy v té situaci 60. let do první poloviny 70. let, ještě se zdálo, že je možné bezkonfliktní cestou pomocí sociálně demokratické politiky tyto rozdíly vyrovnávat. Ale tato možnost zřejmě s nástupem neoliberalismu a také s vývojem konzumní společnosti od poloviny 70. let minulého století postupně zanikala a padla. Tím pádem dnes je socialistická internacionála prakticky odepsaná entita, když si velice existují samozřejmě v této situaci snahy o řešení, nebo tedy určité iluzivní řešení, které zřejmě jako nedojdou daleko.
Jo. Ve Spojených státech například najdete řadu levicových komentátorů i analytiků, kteří říkají, že prostě Amerika, jako, že sice byl těžce narušen a skončil americký sen, že už neplatí to, že prostě i prostý člověk se při píli určité dávce štěstí a vlastním talentu může vypracovat a tedy celá tahle ta ideologie, ale že za to všechno mohou jen a jedině kapitál, manažeři, tedy globální velké korporace a vláda a velké finance. Když by se tohleto, tyto faktory nějak, kdyby se tohleto umravnilo, kdyby byla oslabena jejich moc, kdyby byly prosazeny nějaké, kdyby se proti ním účinně bojovalo, tak by si Amerika, Spojené státy, uchovala svůj průměrný status, mohla by se prostě dál žít tím konzumním způsobem více méně, to z těch úvah vyplývá, jakým žije dodnes. Zdá se ale, že když tedy Spojené státy žijí na úrovni, která by vyžadovala, měla by být, jestliže by měla být univerzální, trvalým jako jevem, tak by potřebovala těch pět zemí. Podle všech, podle mě, znaků a spousty analýz je to neuskutečnitelné, takže tato představa je zřejmě nereálná. Dalším takovým faktorem, který je třeba vzít v úvahu a který se v běžném našem levicovém diskurzu i globálním nebere v úvahu, je růst obyvatelstva. Podle všeho, teda jsou seriózní historikové, seriózní analytikové, mohu například uvést Hobsboma, kteří považují pro 21. století růst obyvatelstva, kromě čerpání přírodních zdrojů, za úplně klíčový, za jeden ze dvou základních klíčových problémů. Z hlediska konzumu, perspektivy konzumu a konzumní společnosti je podstatné to, že ten přírůstek, k tomu přírůstku obyvatelstva dojde v naprosté většině, převážné většině v těch chudých, takzvaných rozvojových zemích, v těch neprivilegovaných, deprivovaných. Neboli ten rozpor se zvyšováním počtu, zvětšování počtu obyvatelstva bude dále prohlubovat. Z tohoto hlediska je obtížné nebo těžké očekávat, že tato situace bude mít nějaké nekonfliktní, klidné řešení. Analytikové nebo lidé, kteří o tom uvažují a kteří by měli, na které by měli být aspoň bránit potaz v levicovém diskurzu, jako je třeba John Michael Greer, se domnívají za prvé, že to bude konfliktní záležitost a za druhé, že západní společnosti čeká postupný úpadek. Mluví se dokonce o kolapsu a hledají se analogie s kolapsem jiných vyspělých společností historicky. Klasickým příkladem je zánik západní nebo postupný úpadek a zánik západní římské říše, nebo se hodně odvozuje z toho, co se stalo s majskou kulturou, s majskou civilizací a tak dále. Podstatné je to, že tento proces není, i když se mluví o kolapsu, tak je postupný. Ve většině případů byl vždycky rozložen na řadu generací, 1,5 století, 2 století, 3 století. Proti takovému postupnému sesuvu se velmi těžko, i když logicky se dají najít, nebo můžeme formulovat nějaké protikroky, tak se velmi těžko dá mobilizovat odpor, protože většina lidí generačně to tak ostře nepociťuje. Pociťují to ti, kteří vidí hodně daleko a hodně hluboko, kteří se zabývají s sociálními, politickými, kulturními problémy, ale většina lidí ne. Následkem čehož ty společnosti postupně proti nelogickými nebo sebedestruktivními kroky spějí k úpadku. Podle Greera v takové situaci se nachází západní společnost, vyspělá tedy kapitalistická společnost, on ten termín nepoužívá, a
Podle něj bude otázkou tedy několika generací, než se k tomu se dospěje. Rozeznává má teorii takzvaného katabolického kolapsu. Může mít dvě hlavní varianty. Jedna je katastrofická, při které dojde k úplnému rozpadu společnosti, tedy řekněme. Takové příklady se dají najít v historii. Nebo postupná, ve které se to prostě utříbí na nějaké jiné, obvykle nižší úrovni spotřeby a na celé a čerpání zdrojů a na zcela na novém sociálním základě, který se zepředu předem dá těžko odhadovat. Podle jeho názoru nás, tedy vyspělý Západ, čeká tento způsob postupného úpadku. Ta jeho argumentace má dosti, myslím, má v sobě hodně přesvědčivosti, protože řada lidí si myslí, jak jim patří, že dnešní doba opravdu velmi silně připomíná antický Řím, ne jak se někdy jednoduše říká ke konci své existence v tom 4. 5. století, ale někdy, kdy ten proces úpadku začal. Možná někdy, když se republika měnila postupně v císařství, to je na začátku křesťanské éry, nebo kolem toho roku 190, když došlo k dalším přeměnám, ale to pánem et circenses, chléb a hry, a ten postupný úpadek, to je velmi podobný, nebo mechanismus, tedy reálně popsaný, analyzovaný, velmi podobný tomu, co dnes probíhá ve vyspělých západních společnostech a co probíhá i u nás.